Maso. Čau, já vás vítám u nového videa a jak jsem minule sliboval, tak dnešní video bude na této 29 na kole, který jsem v minulém videu stavěl. A protože je to moje první 29, tak bych to kolo chtěl pořádně ozkoušet, zjistit vlastně, co všechno se na něm dá jezdit a co všechno to kolo vydrží. Takže dneska si udělám takový testovací den. Některé ty testy budou opravdu z těch věcí, které se na takovémhle kole jezdí, některé budou možná trochu vtipný nebo úplně mimo. Uvidíme. Každopádně jako první věc, kterou bych chtěl vyzkoušet na tomhle kole, je sjet si nějaký pořádný schody, protože ty kola jsou fakt velký a na schodech by to mělo být úplně super. A největší schody, které mě napadly tady v Praze, jsou na Stalinu, takže teď to zbombím ze zhora ze Stalinu až dolů k řece. Tak jo, jdem na to. Test číslo 1, schody. Uvidíme. Wow. To zafungovalo super, samozřejmě ty velký kola prostě přes ty nerovnosti, jako jsou třeba ty schody, přejedou úplně v pohodě, takže tenhle ten test byl úspěšný. Teďka jsme na dalším spotu, jsme na Štvanici, takže pro vás, kdo to tady neznáte, tak jsme v centru Prahy a je tady takovýhle pump track a skoky, takže vyzkoušíme, jak se chová 29 na pump tracku. Ale tak ne, že by se to nedalo na tom pump tracku, ale tyjo, fakt to není to správný kolo na to. Nejde ani o ty kola, to by nebyl vůbec problém, spíš o to, že je to prostě takový endurko nebo trail bike, takže v tom pružení prostě člověk hrozně ztratí. Takže dá se to objet docela, ale je to prostě dřina jako prase. A na čem jiným to může být ještě horší než na dirtech. A ty máme rovnou tady. Já jsem tady byl teď o víkendu pár dní zpátky. Skákal jsem ty dirty na pevňáku, bylo to docela v pohodě. Jsem zvědavej, jestli to skočím na tomhle tom kole. Je to docela navostřený, tak doufám, že nepůjdu přes rádla. Tak, dobře. 29 na dirtech poprvé. Počkej, ještě si přehodím. Tak. O! O! O, trošku zanám. Já. Tak nakonec to docela šlo. Možná lepší, než jsem čekal. Tak myslím, že bych měl dát aspoň jeden trik. Dáme na tom druhém skoku no-handa, kondor. Jedu. Ty vole, tak pojď. Na to bogán. A to bogán. Tak jo, takže pump track, dirty, máme odškrtnutý. Rozhodně se to na takovém kole dá jezdit, ale že by to byla nějaká extra zábava, to zase ne. Tak jdeme zkusit něco dalšího. A teď z vážnějšího soudku. Dá se na 29 jezdit trial?
To zjistíme. Ne. Ne. Tak teď, ale už. No. No. Ale je to úplně pitomý, ale je to náhodou docela vtipný, docela mě to baví. Ještě bych našel pár nějakých věcí. Jinak možná, že většina z vás neví, že jsem dřív jezdil trial a kdyby někdo chtěl vidět video na trialovém kole, tak mi to napište do komentářů a třeba opráším starého trialáka. Kdo to tady nezná, tak jsme v parku ve Vysočanech a právě když jsem za mladá jezdíval trial, tak tady jsem se toho najezdil fakt spoustu, takže znám všechny ty kameny tady. A najdu si tady ještě jednu léničku, protože je to fakt docela sranda. Tak. Ale tak trial na 29 asi není úplně ta ideální věc, ale bylo to docela vtipný, pojďme zkusit něco dalšího. Je mi jasný, že se určitě ptáte, jak je to s manuálama na takový 29. Tak se na to pojďme podívat. Tak. Takže jsme zjistili, že ani 29 sama nestojí. Tak právě jsem na cestě na další spot a samozřejmě normálně na tomhle tom kole jezdím i věci, na které je to určený, to znamená nějaký traily v lese a teďka si dám jeden oblíbený takový flow trail a uvidím, zajímá mě docela, jak se to kolo bude chovat v zatáčkách a v těch věcech, na který je vlastně dělaný. Vzhůru dolů. Jdem. A ještě než skončím tohle video, tak mám ještě jeden úkol, jednu misi. A kdo si pamatuje video s Matějem Charvátem,
tak víš, že jsem tady dělal flip, dokonce flip no hand, ale to bylo na 27 a teď s většíma kolama na novým kole, na kterým jsem v podstatě jezdil jeden den. Takže každopádně, jestli někde je první flip, tak myslím, že ten skok je na to v celku ideální, takže dám si pár testovaček rychlosti a doufám, že si dám první flip na 29. Tak super, tak i flip už mám za sebou na tomhle tom kole. Musím říct, že dneska mě to fakt hodně bavilo vyzkoušet si jezdit takové věci, které na takovémhle kole asi normálně jezdit nebudu. A byl jsem překvapený, jak dobře se to chovalo i na takových věcech, na který to fakt není dělaný, jako je trial a podobně. Byl jsem zvědavý na to, jak vlastně se mi to bude líbit jezdit na 29. Měl jsem z toho trošku obavu, že ty velký kola budou takový neohrabaný a že mě to vlastně nebude bavit. Ale opak byl pravdou, to, že to kolo je takový trošku traktor, mě baví a dá se to na něm fakt docela dost prasit. Takže jestli máte nějaký nápady na to, co by vás bavilo vidět na tomhle tom kole, klidně mi to napište. A budu se těšit, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně, čus.